Čekat ještě chvilku. Tak, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího streamu dneska. Ahoj Darixi, vítám tě. A dneska, jak jsem sliboval, nebo jak jsme se včera dohodli, tak ahoj PikyOneHopper, čau čau, vítám vás všechny. Dneska teda pojedeme nějakou tu řadu VKčka a máme momentálně tu čtyřku. Pokusíme se dneska dohnat tu ztrátu a teď streamu jiným programu, takže by to mohlo být. Já jsem vám sliboval, že předtím bude ten záznam, bohužel se to nějak nepovedlo, protože OBS a můj internet se nemají rádi jednoduše. Tak, ale já se tady pustím. Mám více a víc odběratelů, díky moc, no já jsem si to taky všimnul, lidičky, já můžem dát speciál za 150 odběratelů a přemýšlel jsem 143 subů už, ty kráso, to se mi páčí, lol. Tak to je zajímavý, tak to, hrozně to roste, díky moc. A dneska teda budeme jezdit tuhletu řadu německou a přemýšlel jsem nad nějakým speciálkem, jestli by jste byli pro, že bychom udělali třeba speciál 150 subů. A nevím úplně, co bych jako zahrál, hele, mám tady na nabídce třeba, že bych mohl dát Outlast, jestli byste chtěli. Jestli byste se nebáli. Ale jako mám Outlast, mám i to DLCčko, ale Outlast jedničku, to si myslím, že asi hodně lidí zná, takže úplně jako ty lekačky tam, ale myslím, že ty lekačky tam stejně budou a stejně ty lidi. Jsem F. Co to znamená, Darixi? Co to znamená? Ale tak jako kdybyste chtěli třeba, tak bychom mohli dát Outlast za 150 subů. Vůbec by to, bylo by to si myslím zajímavý, protože já se jako strašně jako nerad hraju nějaký hororovky a nevím ani, proč jsem si už koupil ten Outlast, už je to jako deal. Ale jako... Sakra, jo, dobrý. Ahoj Rami, vítám tě na streamu, vítám vás všechny lidičky, díky moc, že koukáte. A dneska budeme jezdit tu řadu krásnou, možná dám... Jseš dítě MVTM. Dítě MVTM. Co to znamená, Darixi? Co to znamená? Ale... Tak jo. Já teď nevím pořádně, o čem mám mluvit, jestli je vůbec jedu dobře teď, tyjo. Pousta mi chlapci, a on to docela jede jako tenhle tančík celku. Se mi líbí, já nemám rád moc pomalý tanky, ale... Jako třeba když jezdím s tím VKčkem osmičkovým, tak to jako ještě jde přežít. Že to dává docela pěkný pecky. Mohu tomu kolko má rokov, myslím... Lol, aha, už mě vidí. Myslím, že mu je 20. A teď si nejsem jistý. Myslím, že jo. What the fuck? Ježi, mi rostou subs, aha. Ten leopard. Já ho nevidím, já ho nespotnu prostě, jednoduše. Hypneme 20 likes. Vlastní spojenec mi dá detrek, lidi. Vlastní spojenec mi dá detrek. Jako já se opravovat nebudu, to počkáme chvilku. Ještě jsem odhal kávedničku. Tak tady nemá smysl asi ani střílet, tak jsme do toho leoparda, který ho ani neprobiju. Tak kde to jsme? Tyjo, škoda. Ten typan už to má za sebou, OK. Já mizím. Tak jako to nemá smysl, tady to neprobiju ani s Godem a kdybych ho měl náhodou. APCRka, no mě šil to PZ, to PZ-ko. Co tady je? Ještě ten leopard pořád žije vlastně, no jo. Tak povědete lidičky, jak jste se dneska měli, co jste dělali zajímavého. Já jsem upřímně dneska byl jakoby doma, ale to, takže jako já dneska jsem neměl úplně nějak zajímavý dnešek, tak povědete, jestli jste měli něco vy. Nějakou zajímavou činnost dneska. No tak. Sakra. Nebo ne, prostě jede na mě. Ujížděj. Dobrý. Sakra. Internet, nezlob.
To peze to fakt pořád jde za mnou, jako. Bože, bože. No tak. Ne, já to prostě neprostřelím. Chci pomoc. Ojejej. O 10 do 1 ráno trénink ve fotbale. OK, Rame. Ty nějak tryhardíš. Tryhardíš ten fotbal, se mi zdá, ne? Ale to je dobře, jako. Jako dělejte nějaký sport, já to jenom podporu. To vůbec není špatně, to je, naopak je to velmi dobře, že děláš nějaký sport. Já hrál PC KV2 pořád, tohle věci pořád dokola Luxus tank. OK, Derixi, no je to dobrý. Dobrý tank docela. A podle mě, kdybych si měl vybrat, tak bych třeba volil spíš ojíčko než KV2, protože přece jen já jako zase ojíčko něco odrazí, že jo, lidi, takže to ono, ojíčko si myslím, že je podle mě jako lepší volba. Počkej, Pikman Hop, mě včera ukradl nikto účet na vodku, oh shit, to se taky děje, jo, že by se takhle lidi kradli účty, je to možný, no. Skoro jsem dostal infarkt, co jsi tam měl, Pikman Hope? Měl jsem nějaký prémiáky, jo. Ty kráso, tyjo, kdyby. Tak jako je to možný pořád, no. Že ty lidi prostě jsou schopní prostě ukrást. Mám nějaký účet na vodku, jo. Zajímavý, no. Ale není to nemožný, no. A to, jako zatím naštěstí, musím to nějak tak ťukat. Jsem neměl nějak jako zatím zkušenosti s tím, že by mě někdo něco ukradl, nějaký jako třeba Steam nebo tak, ale KVDK nesedlo pomalý pohyb, ale je to hrozná, no. No, jasně, no. Měl si, jo. Ty krása, to je hrozný, no, když vám takhle někdo čmajzne účet. To je hrůza, hrůza. Škoda. To asi stejně jako nemělo moc smysl, ale moc šanci na úspěch, tahle střela. Měl si prémiáky, OK, no. To je hrozný, to no. A už to zkoušel nějak jako kontaktovat Wargaming třeba, nebo já právě nevím, jak se to jako zachová Wargaming, když prostě někomu jako někdo třeba znoučí, jestli se na to prostě vykašle. Jednoduše a nechá ti to prostě ti řekne, no, tak s tím jako nic nenaděláme, nebo jestli tím fakt jako něco dělá, by mě asi zajímalo, ale spíš se přikládím k té variantě, že prostě se na tebe vykašlou a řeknou ti, já ho trefil, se to jako neprobilo, ale trefil jsem ho, okej. Okay. No je to na prd, když vám někdo čmajs neúčet, 5 lidí, díky moc, že koukáte. To tady se čtyřka se tady jako jede úplně na pána přes náměstíčko, co mi úplně nelíbí. No tak. To je jaká moucha tady lítá. Běž odsaď, kšic. Švédský jedničkový Rišo. Ty jsi nezapomněl. Dobře, no, tak můžem zkusit. Můžem zkusit, jo. Já to nedám. Je. No, pěkný, mě to hezky oplatil. No, lucky. No tak. Jak to, že jsem to netrefil? What the fuck? No tak. No to jasně není dobrý, takhle víš, co lidi? Že sučko jsem tam odhalil. A konec, tahle by to je hodně špatná. Jo, v pohodě, Pikman Hope. To je hryb, tahle bitva. Ou, ještě se bráníme. Ještě žijeme. Pojďte. Pojďte mi pomoc. Ne! Na to ani nemysli. Hrusáci, tyjo. Co tady mám dělat s scoutem na Himmelsdorfu? Fakt mi tohoto mi vysvětlete. Co tady mám jako dělat? O, odměna. No tak to jdeme rychle prodat. Pane, ty, já mám 10 toho, jo. Oho, jako 300 tisíc jen tak. Kdo by to nechtěl? To je dobrý. No tak vezmeme zase naši 4 a kolik máme zkušeností na tomhle tanku?
Kolik nám chybí? 7000. No, mohli bychom to vytáhnout dneska. Pokud bych za to hrál pořád, tak... Tak bychom to mohli zkusit. Mohli bychom třeba chytnout ty trojky. To by nebylo vůbec špatný. No, pětky, no. Jo, tak počkej, hodíme teda Artinku bychom mohli dát, ještě toho švédského jedničkového. No. Máme toho dost ještě tady na programu dneska. Co vy na to? To je taková nehezká mapa docela tohleto, no. Nepěkná mapička. Tyjo, ale mě tady spala normálně lampička. Hnusná. Vidíte to, co na mě svítí. Mě tady spálilo, ty. Hnus. Rozseká ty blbost. Jaký máš týr na Artinu? Darik si mám šestku, francouzskou šestkou Artinku. Měl jsem nějaký, co jsem to ještě měl. Šeskovou v Americkou, no tak, internete. Šeskovou americkou, to jsem potom nějakou britskou sedmičkou jsem měl, toho Crusadera SPčko a tak. No jako ty Artiny moc rozjetý nemám úplně, no mě to potom vždycky přestane bavit. A to no. Bavilo mě to třeba za tu šeskovou britskou. Jak to rychle střílí po Bishopovi, to je hodně ústý. To je docela jako mazec. Ten Bishop je docela mazec. Tam je jako jediný problém to, že to nikam moc nedostřelí, no, že musíte jezdit prostě jako blízko těm tankům. No. Můžeme někdy zopakovat za té 18 nějakou bitvičku. Protože to je někdy... Sami, jestli jste to někdy viděli, můj replay za té 18, tak jako opravdu dobrý. Opravdu dobrý kvalitní replay. Ale tady mě něco zaregistrovalo. A tady se zase ukazuje, když nedoměřujete s tím tankem, tak na to jednoduše doplatíte. Fakt, že mě netrefí. Netrefí. Si můžeme nechat možná jednu, aha, tak trefí, ale já odrazím. Krucinál. Víš, jak tyž máš mode? No. Ríša asi být mode, moda asi nebude. Jo, v pohodě. Ale... Já bych to dával spíš někomu, kdo je starší a zkušenější a tak. Jako samozřejmě prostě Ríša dostal moda, když jsem opravdu jako hodně začínal a všichni si psali o moderátora, takže jsem jako všem vyhověl. Ale víte co. Tak 80, pojď. Už to vypadalo jako trošku nadějná bitva, co se týče damage. Nakonec mě vypne Hezer jednu rankou. Skvěle. Chlapci z klanu mě tady zvou do nějakého odřadu zase, jako vždycky, ale my dneska máme něco jiného na práci. Vezmeme Artu. Počkat, no tak nemusíme ani vzít Artinu, možná vezmeme hned to PZ, to, jak jsem říkal, dneska chci opravdu... tu čtyřku, počkej, vezmeme tu čtyřku zase. Moderátor, ano. To je hrozný. Ale mě to jedno. Asi může být moderátor, kdo chce. Tady jako není to žádná tady obrovská fanbase, že jo. Tady jsme tak jako takovým přízemním počtu, takže tady je to jako v pohodě. Kdyby tady bylo hodně. Jo, v pohodě, Rami. V pohodě. Na Artin to vybavení. Hele, kámo.
Myslím si, že to není potřeba. Jako co potřebuješ s Artinou, jako maximálně si myslím, že potřebuješ... Že potřebuješ, počkej, co? No, ty opravy, že jo. Ty opravy. Protože když tě někdo spotne, tak si myslím, že jsi hodně mrtvej. Nebo jako většinou mrtvej, takže ani na to nemusíš mít nějakou lékárničku. Je to blbost, že to... že to tam nemám, to jako chápu, ale zase úplně... Nutnost si myslím, zrovna na tu Artinu to není. Ale je pravda, že já si teda nedávám si automatický doplnění těch spotřebních doplňků. Na což někde jako doplácem, vždycky si říkám, ty já jsem hňu, proč si tam pořád nedávám. Ale... prostě někdy jdu do bitvy třeba jenom s lékárničkou, no. Aby bylo prostě časy, kdy jsem opravdu jako chodil vůbec, jako bez žádných nějakých oprav nebo něčeho takového. Prostě jsem chodil jenom prostě bez ničeho, víte co, jenom s nábojema. Když se mi taky stalo, že jsem prostě ani ty náboje neměl. Což bylo jako hodně nepříjemný, že prostě nemáte v tanku náboje. To tam opravdu nemáte co dělat. Maximálně si tam někde líst po nějakých skálách. Tak, ale my tady možná spotneme to Cromwella. Já asi nechci úplně jezdit dopředu jako první. Přece jen jsem nějaká čtyřka. Aha, tak ještě Covenanter tady máme. Tak to bylo docela lucky. Bože, ne. Na šorné ani na to nemyslit, jo. Tak. Nevidí mě, že ne. Snad ne, on couvá. Dobrý. Ne, prostě ono to nebude padat dolů a nebude. A dobrý. Já se těším na vánoční premium tank, no. Bude prémiový, nebo... Lol. Bude zase asi vánoční kalendář, nebo... Jak se tomu říká, ne, vánoční kalendář. Adventní kalendář, jo, adventní kalendář, no, bude. A... VGčko většinou právě na Vánoce takhle dává ty prémiový tanky, které normálně nejsou ani k dostání v obchodě. Škoda, jsem ho mohl. A jsem zvědav, co tam dneska, jestli tam dají zase E25 nebo něco takového, třeba Defendera nebo tak nějak. Bylo by to zajímavý a... A to ano, takový pěkný dárek k Vánocům třeba. Defendřík. Je to OP tank jak něco. O, dobrý. Teď se automatika vyplatila docela. Cromwell si to tady dává mezi těma čtyřkama, no. Se dá prostě pochopit, ale... Ty krásno, no, jak je po mně hryb. Nebo ne? Já mu dám jen za hloupých 60, ale lidi. No, vidíte to. No a nakonec Cromwell zezadu. Tak prosím, vyhrajte aspoň. Já nechci porážku další. No, E25 můžeš vyhrát na Vánoce, přesně tak, máme odblice stovku. E25 bych chtěl, no. Nejsem asi sám, kdo by chtěl. Dobře, kolik nám tady chybí vlastně na to moje schéna? 30 000 zkušeností, to taky není zas tak... Hodně. No, ten tank ani o tom nemluvím, protože to je nejhorší, co jsem si kdy koupil. To VKčko bychom mohli zkusit tu misi. Na to kepování, takže vezmeme VK. Jako vypadá to tak, no, že má dva účty. O, čtyřky, paráda. A teď se koukejte lidi, jak se tohle to dělá, jak se tahle ta hra hraje, jo? Teď se na to koukejte. Dávajte pozor, to je taky hnusný slovo. Dávajte pozor, protože teď uvidíte profesionální replay od profesionálního hráče, jako jsem já. A budu vám to hezky komentovat, takže se pohodlně usaďte. Vezměte si třeba nějaký
popcorn nebo nějakou sušenku do ruky. Dejte si nohy tady na stůl. A vychutnejte si kvalitní replay. Kvalitně provedený replay, jak se to hraje. Jo? Jak se hraje prostě tahle hra za tenhle tank. Je to tak? Tak jo. Takže, máme šeskový lehký tank. Co dělá lehký tank? Má objevovat nepřátelské tanky a občas se vystřelit. Nehodí se na boj zepředu. Nehodí se na boj zepředu. Ale hodí se na rychlé manévry. Můžete ujet z toho bojiště, můžete tanky objíždět a pálit jim ze zad nebo do boku. Na to jsou dělaný lehký tanky. Tak ale já tady lehký tank taky hodně potřebuje podporu spojenců, což nevím, jestli mi tady tyhle ty chlapáci nabídnou. Sice tady jedou dva. Jdeme nějaký T-485, ještě něco, M4. Ale pokud nebudu mít nějakou podporu, tak se na to můžu jako z vysoka vykašlat a víte co. Aha. Aha, takže nakonec tady máme Lušíka, Excelsiora. Který už mě chtějí a Excelsior dokonce jede sem dopředu a potřebuji pomoct od T-485, která musí zakročit. No tenhle ten hnusný kilometr, ale Excelsior si prostě vybere mě. Protože to je prostě typická bitva za VKčko. Prosím, netref mě. Dobrý, aspoň ti pásy to sežrali. Tak, ale já úplně nechci ujíždět z bitvy. Co, prostě pokusíme se pomoct té T-485. Pádem si zase najdeme nějaký lepší místečko, odkud se to líp bude střílet a pomůžeme spojencům. Tak, ten už se má nejspíš kulomet ještě. What the f? Internete. Z té trojky a to by mě nemělo úplně probíhat. Excelsior má málo životů. Pomůžeme ještě, dorazíme ho. Že tady to vypadá, že nic už není. To bych ho nejdřív musel probít z boku. No. Naštěstí díky té 485. A jdeme dopředu. Jdeme dopředu, ta bitva není rozhodně vyhraná. Dokonce to tady projíždíme, no, takže... to asi nebude pěkný. Ještě mají docela dost tanků. Proti nám. Tak já tady jedu asi na tu Artinku. Potom zase asi pláchnu. Těžko, nevím, jestli mi tohle to vyjde úplně, no. Těch Artin, pane bože, vidíte to? Mají tři Artiny. Jo, lol. Ještě ta poslední tamhle. Sorry za... nebudu úplně... aktivní. No, netreknu. Pro jistotu. Ale musím tady nějak vystřílet. Musím tady vystřílet, než oni prostě jedou zpátky. Takže... se tady musím jakoby ujmout iniciativy. Zkusit tady ještě pokusit se zvrátit ten vývoj. Je to bitvy. Krásu, ale tohle to ne. Takhle. Řidiče si musíme opravit. Z toho to nepůjde. Že tady oni tady obsazujou. Už základno, jsou tam tři. Jsme tady opravdu jako ve velkém oslabení. To nedáme, pokud ta T-4 to tam nějak jako nedekepne. Tak já to prostě nestíhám tam dojet. A dobře, T-4, super. Ještě to tam udrž, kámo, udrž to tam.
Prosím, prosím, ještě vystřel. No tak. Pojď, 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 pojď. Ne, oni ji zabili, já už to nestíhám. Počkat. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Počkejte. Počkejte, počkejte, počkejte. Ještě to není konec. Ještě není konec. No, už to nestíhám. Tyjo. Kámo, tam chyběly tak kous, takový kousíček té sekundy. To je neskutečný, tyjo. Škoda. Škoda, škoda. Kouráži počítám, že dostal. Tyjo, to je velká škoda. Jsme to nakonec nedali, ale dobrá bitva, no. Dobrá bitva tady. Tyjo. No nic, no. Nedá se nic dělat, ale jako dobrá bitva. Dobrá bitva. Škoda, velká škoda, tyjo, to jsem mohl dát. Vůbec, oni vůbec netušili, jako odkaž věru a tak. No, počkejte chvilku. To jen mrknu na mobil lidičky, jo. Hraje za 3400, jelikož jsou po něm úžasné stroje. To je pravda. To je pravda, Rami. To je pravda, ale víš co. Než se na ně dostaneš, tak to musíš prostě přežít s tímhletím a... Musím se přenést přes tam ty ostatní. A to je trošku horší, moc se mi do toho nechce. Jako kdybych měl premiák, tak bych to jako asi nějak jako zahrál, ale fakt když nemáte premium účet, tak je to velký omezení. To velký omezení, no. Tak jo no, hele, jedeme si asi tady na ten kopeček. Mám proti šestkám, to je zase ty matchmaking. Fakt nám nepřeje dneska s touhle, s tímhletím tančíkem. Fakt že ne. No jo, no jo, no, tak jak to si snad si nějak poradíme. Snad si poradíme. No, tak pojďte, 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 kde pak jste lidičky? A teď ji schytám, protože jsem ji neschytal. Mám tak mizerný dohled, vidíte to zelený tady? To je, pokud nevíte, tak, co, tak to je dohled, vidíte, že opravdu to zorný pole tohle tanku není nic moc, jo? Takže já tady jsem totálně slepej, ale nevím, jestli tam jako, možná tam něco je, ale... Aha. No, pište nějaké otázky, pokud máte nějaký... otázky, tak proč ne? Ale fakt se těš na tu šestku, až budeš mít to půl libovka. Dobře, dobře, Darixi. Já se těším, no. Ale... hrajem tentokrát za tuhle tu krásnou čtyřku a... tyjo, KVSO. Lol. Já hořím. Ne, kašli na to, kámo. To je, co mě zapálilo. M8 jednička. Já jsem tady směju, taková karma, viděli jste tu karmu? Já jsem tady směju, že ho vypnula Artina jednou rankou a potom mě tady zapálí. Dobrý. Fakt super. M8 jedničku asi nespotnu, no. Nevím vůbec odkud jako to šila. Šmejt. Šmejt malej.
Šestka v topu má mega dohled. Ona je celkově ta šestka docela jako dost dobrá, že jo. Jako jedna z nejlepších, jeden z nejlepších středních tanků na šestým týru. Nevím, jestli to překoná TRC-485. Picky One Hope, už jsem to stihl. Tak to je dobrý. Co skoupil Picky One Hope? Co skoupil? Byl jsi nakoupit... prožvejkačky. What the f... Já jsem měl tak málo... Vidíte, takhle se to fakt nehraje, tohleta hra, jo? Takhle se to fakt nehraje. Takhle se to fakt nehraje. Tak, ale teď vsadíme úplně na jistotu a vezmeme náš oblíbený T18 HMC. Tak jo, jdem na to. Zkusíme takovou troll věc. Rami už asi ví, co to je. A já s tím tankem lidičky jezdím prostě dopředu. Na to se připravte. Tyjo, tohle ten matchmaking mě úplně nebude, přátelé. Prostě s tím tankem jedem dopředu. Proti čtyřkám už se to asi moc nevyplatí, nebo totálně se to nevyplatí, ale... Zkusíme jednu zásadní věc. Jestli se nám tohle to podaří, tak to bude hodně hustý. Ale zkusíme s tím tankem vyjet až na ten maják, jo. Já si myslím, že to není nemožný. A odtamtať střílet, jo, by bylo hodně hustý. Klasiku tady, že jsem to překonal, ale Rudy... No, jako podle mýho názoru prostě... Tady je 485. V pohodě, Ríšo, to je jedno, to nehřeješ, v pohodě. Už nemusíš řešit ten vtip. A tady je 4, si myslím, jako hodně dobrá. Podle mě je to nejlepší šestka. Nejlepší šestka. Možná bude, jakoby teoreticky, nebo je lepší TSC 485M, který jako ještě rychle nabíjí a má větší pancíř. Takže, jakoby ještě lepší, takže dejme tomu, že... Už mi tady píše zpět. Ne, kámo, já tady mám zajímavou misi, víš co? Já to prostě nemůžu jít zpátky, já musím jít na ten kopec. To je moje poslání celoživotní. A tak to prostě je. Ty jsi šel do obchodu a zapomněl jsi z peníze. Ježiši, no tak to je docela naštvej, kámo, no. Když se dokážu představit prostě mě, kdybych přišel k té pokladně, prostě s jedním košíkem, že jo, zaplať. No, to bylo hodně hustý teda. Cromwell, ty neřeš, to překoná. No a zatím, hele, zatím nám to vychází, lidi. Zatím jako jsem žádnou neschytal. Teď nás tady jako smázne skoro všechno na jednu ranku, jo, co se týče těch... Počkej, what the fuck. Ne kámo. Co mi to dalo ránu? Covenanter? Mě to neprobije ani ze zadu. Tak to je hezký. Ten Covenanter mě střílí do prkený ohrady. Zajď. Teď mě pošle Artinka určitě. Lidi, tohleto není dobrý. Myslíte, že to na mě může teď? Ty krása, jsem odhal Luče. Ne kámo, na to! To bylo blbý. Rip. To bylo špatně. Ach jo. Tak to nevyšlo, no. Uznávám. Tohle jsem asi neměl dělat. Já říkám, protože proti čtyřkám to už jako nemá smysl, tam má zabije skoro všechno hned. Jo, a proti dvojkám si myslím, že by ta Artina jako v poli úplně špatná nebyla, jo, ale znáte to. Jo, dobrá, tak vezmeme zase tu čtyřku, kolik máme zkušeností, ono to moc rychle neleze, no, to je na tom to nejhorší, 6000, no. I s těma zálohama. Názor na Matildu, Matilda je dobrý tank, velmi dobrý tank, jako myslím si, že pokud chcete kvalitní čtyřku, tak Matilda je tutovka, protože ta Matilda odráží, střílí neskutečně rychle, má neskutečně silnou rychlopalku, která probíjí pětky, šestky, jo, a jako na pohodu. Pokud vám nepomůže pancířek, vám pomůže dělo, jo, takže super čtyřka, doporučuji všem, pokud hledáte kvalitní čtyřku, tak rozhodně. Pojď zase šestky, co já tady mám v této bitvě dělat, jako? S tímhletím malým tančíkem, tyjo. Který sotva stojí, div se nerozpadne. Průbornost 67. Proti šestkám. Dobrý. Opravdu kvalitní bitva to zas bude, už to vidím.
Už to vidím. Tak. Já ani nevím, kam s tímhle tím tankem jako mám jet upřímně, jo. Jsem sebitev, OK. Tyjo, to jako není zrovna málo, jo. To není zrovna málo. Švédský týr, jo, dáme je. Tak to dáme toho Švéda až nakonec, jo. Jdeme tak za půl hodinky. Vždycky na konci hraju za jedničky, tak dneska to bude švédský jedničkový. To bude takový pravidlo. Ty krásno, nevystříš si dneska zásobník, Lušané. Fakt, že ne. Dneska na to kašli. Ježíš. Náš oblíbený krtek. Český krtek. Koukáte na Ranzara, lidi? Znáte Ranzara? Já si myslím, že ho znáte. Ale to je dobrý. Pokud... jako dělá takový animace, prostě, kreslený. A je to docela sranda. Já se na to koukám a koukal jsem se na to i, já nevím, 3 roky zpátky a koukám se na to doteď, jako je to hustý. Je to někdy sranda, jo. Někdy to jako není úplně nějaký bar jako těch filmečků není úplně jako nemá jako pointu třeba, ale někdy je to vtipný. Jako já myslím, že Ranzar asi znáte, že na to taky hodně koukají Češi. A právě Ranzar vymyslel přezdívku pro české tanky. Krtek. Žádné lagy, no. Přes co streamuješ teď? Já streamuju teď přes XSplit. XSplit Gamecaster. Tyjo, jsem to měl docela těsný. XSplit Gamecaster, no, nestreamuju přes OBS, který mi... No, ještě uvidíme, já teď streamuju 37 minut, jo. Ale lidičky, já vždycky prostě, když to přetáhne přes 44 minut. Jo, ty oči a pusy, to je dobrý, jo. Holy shit, sorry, Lušané. Já jsem ho trošku nabral teď, no. Sorry, kámo. Doplně jsem Derrickse. Na Pedra koukám, na Pedra teď úplně... No, jako občas kouknu na to video a už ho moc nesleduju. Ty jo. No tak, Crusadera, prosím, aspoň. No, pěkně. What is good? Čau, Krištofe, Ranzar je klasika, přesně tak. Tohle to je zase dobrá vypad. Proč já vždycky, když draju za tenhle ten tančík, potkám takový jelita. Vidíte to, jo? Vidíte to? Tady prostě... Tady nic není. KVS ho asi nezabijem, že tady ty čtyřky to prostě neprobijou. Holy shit, teď jsem měl víc štěstí než rozumu. Lol. Krištof nakonec dorazil, no tak dobré, náš největší hater wargamingu a všeho možného, co se týče tanků a že vždycky... Krištof tak je trošku jakoby realista a hater dohromady. Prostě pokud chcete slyšet negativní komentáře, co se týče VGčka, tak se zeptejte Krištofa a on vám to všechno poví. No, super, další prohraná bitva s tímto tančíkem, protože tak jako... Tímhle tím tempem tu pětku dneska mít nebudeme. A myslím si, že i kdybychom vyhráli všechno, tak ani tu pětku dneska mít nebudeme. Viděl bych to tak na 20 minut ještě. Přece nás se potřebuje ještě hoši potom učit. Jelikož píšeme zítra pár písemek a to úplně není hezký, dneska je přece neděle, jo. A vy byste se taky měli učit, na nekoukat na mě. Škola je někdy důležitější než to. 12 000 bitev, já jsem to prostě viděl. Krištof je hater. Náhodný tank, tak jo. Dáme lidičky náhodný tank, je to tak? Je to takový jednoduchý, prostě zavřu si oči a něco tady vyberu. Jednoduchý jak facka, jo? Tak, jdem na to. Tak nic, já jsem to vysnul, dobře. Oh. Asi se pětku. No tak jo. Tak jo, tak jedem. Vezmeme H35. A dvojčičky, tak dobrý, to není špatný vůbec. Když jsi tady, Krištofe, tak jak jsi dneska měl, napiš mi. Počítám, že špatně. Ale tak jako... Pořád doufám, že v hloubi duše tam bude nějaká dobrá zpráva. Nějaká pozitivní zpráva.
Hoši, víte, co bych si nejradši zahrál? Nový Call of Duty, tyjo. To bych si fakt jako zahrál. Jestli víte, o co jde? Já myslím, že jo. Tak v nový Call of Duty je fakt libec, tyjo. Jenže mě to asi počítač nerozjede, no. Nebo jako rozjede, ale na minimální, tyjo. Což je na to nejhorší, že bych si to moc jako nevychutnal, no. No ne, možná na minimální, ne, tak na střední. No jo, špatně. Jak jinak, Krištofe, že jo, jak jinak. Špatně. Ale nový kolovko, tyjo, to bych si zahrál, to bych klidně i streamoval, lidičky, tyjo. To mě jako, si myslím, by mě to chytlo, jako já mám rád tyhle ty váleční hry. Mohl bych někdo něco jiného streamovat, což je taky pravda. Jako, lidi, myslím si, co by vás tak bavilo za streamování. Já mám GTA 5, jestli by vás to bavilo. Jo, nový Call of Duty, no přesně, World War 2, jak se říká. No, on to streamoval dneska, lidi, no, já jsem se koukal, já na něj koukám, takže v pohodě. Ale ty brďo, to je fakt jako dobrý. Dobrá hra si myslím. Flygana sleduju, ale podle mě Flygan už prostě jako hodně lidí omrzel, včetně mě, jo. Flygan má pořád ty samý videa. A prostě, nevím, no, nějak mě to už nebere. Já si tady prostě hloupě, úplně totálně hloupě najedu. A i když jako ten tank má jako největší tanky, nejlepší tanky. Když počkejte, mě zase volá. Co? Kurník. Dej spadnul mikrofon, jste to asi neslyšel. Že jsem ho vypojil. A dropnul mi tady mikrofon na stůl. Rip totálně. No. Teď jsem byl trošku vyvedený z míry, ale to nevadí. Agrelu se nej, Agrel nesleduju taky moc. Ale kdybych si měl vybrat asi mezi Agrelusem a Flyganem, tak asi pořád Flygan. Počkat, nevidím ho. GTA 5, vy jste chtěli fakt GTA 5? Ale můžeme to zkusit, já jsem ji dlouho nehrál. Můžeme ji zkusit, jo. Jestli by vás to bavilo, jako, proč ne, ale ještě bych to musel nějak jako nastavit, víte co, protože GTA 5, jsem na ty sluchátka blbý. GTA 5 není rozhodně jako nějaká hra, která má špatnou grafiku a myslím si, že no, uvidím, jak by to počítač jako rozjížděl. Měl by to být v pohodě. Můžeme to klidně zkusit. To nic není. Zase to projíždíme pro jistotu, že jo. Jak jinak. Krištofe, naučte s tím pro mě. Já všimám osmičku. No, Krištofe, nejseš sám, vidíš. Víš stuntovat GTA 5? Ne, nevím, kámo. Pak ne, já tu GTA 5 fakt dlouho nehrál. Já jsem si ji koupil jen kvůli tomu, prostě kvůli těm blbostem, co se tam jakoby dá dělat, že jo, prostě. PUBG nemám. Takže tak, už jsem ji fakt jako dlouho nehrál. A hrál jsem většinou víceméně jenom single player, prostě jsem si tam jako jezdil autem po mapě a dělal jsem tam blbosti. Potom jsem chvilku taky hrál, já jsem tady sám? No, ale tady asi toho moc nezahraju. No tak kde jste? To PZ-ko je tamhle u naší základny, ale PZ-ko by mě nemělo jako probít skoro nikde. Nebo jakoby nikde. No, ale znáte VGčko. Já fakt nevím. Nevím, kam mám jet, asi budu bránit základnu. To je možná to nejlepší, co se tady dá dělat, prostě vejdu si tady na ten kopeček. Zlepšuje se kvalita?
Jo. Já nevím. Já nevím, já to nevidím, lidičky. Jak jsem říkal, 45 minut, vidíte, jo. Streamu 45 minut. A rip. Nevím, čím to je. Nevím, čím to je, fakt, že ne. Z nás jsou lagy, jo. Netuším, netuším, netuším. Prostě tak to je, no, na mém streamu. Doufám, že se to jako udobří trochu, ale. Ty jo. Nevím, nevím, no. A asi tady zajdu. Víte co? Zajdu si tady. Budu čekat, než sem prostě přijedou nějaký týpci. Nic víc se tady dělat nedá. Zkusíme to tady prostě udefovat, co to jde. Tady rozsekáme tohle střevíčko. Jo, fakt. Super kvalita. Tak dobře, no. Já fakt nevím, lidi, já se teď nemůžu věnovat úplně té kvalitě, protože teď tady hraju bytu, takže fakt nevím o co, jestli se to seká nebo ne. Dobře, Darixi, já ti budu věřit, doufám, že to všechno běží. Ale znáte to, no. Na mém streamu je prostě, se s tím musí počítat tak trošku. Že to nepoběží všechno tak moc plynule. Tyjo, médium jednička už. No, 43 života už mi má, už mají ty tanky na jednu ranku, no, víceméně. To už není moc hezký. Mají tam Artinu, já to nevidím přesto, asi ne. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. I zadkem můžu odrazit, ne, ale. Nevím, jestli teři. Ten se na mě chlapáci tady sjíždějí, ovšem. To médiumko, oh shit. Oh shit, tak to nedáme. To je konec tohleto. On to kepuje, druhý do mě pálí ze zadu, druhý někde u toho majáku ještě. Pro jistotu. Ty jo. No, teď mě ještě netrekne. Myslím, že na mě nemůže. Ta T30. No, je co? Troll internet, žádný lagy, takže pohoda. Tak dobrý, díky moc. OK, Darik si, dobře. Ale můj tajný plán spočívá v tom, chci to slyšet, rozjet se asi na tu základnu. Zabít to T2 médium. Zabít médium jedničku, zabít prostě všechno okolo. Co tady proti mě, kolik tanků? Ještě jo, mají vlastně Artinku. Ještě ta Artina tady je, což bude dělat trošku problém. Máme ještě 40 sekund. Víceméně, takže můžeme si tady klidně dovolit ještě, kdyby se tady náhodou to médium rozhodlo někam vjet. Já ho nevidím, já ho fakt nevidím. Ale už tě vidím, když mi jde. Už tě vidím. Jak to, že to netrefilo? Jak to? To mi neříkejte, kámo. Oh, žušmarjo. Tyjo, to jsem mohl, tamto mělo trefit to médiumko. Tady letí někam do šutrů zase, blbost, tyjo. Fakt, že jo. Já se nebudu rozčilovat, nebudu se rozčilovat, protože to nemám zapotřebí. Okidoki, okidoki, 6 lidiček, díky moc, že koukáte lidi a my si dáme dneska ještě, co jsme dneska nehráli, E5 jsme nehráli, nevím, jestli jste na to někdo zvědavý, na nějakou E5, Borsiga, nevím, jestli chcete, Veko, bych tak jako chtěl já, ale víte co, známe se, Artinku jsme nehráli, teda máme předposlední bitvu, tak napište, co byste chtěli za tank teď, napište, co byste chtěli za tank, teď je tank na přání. Tak napište, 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 ať máme za co hrát. Už čtyřku musíme nějak odložit, nebo to vyexpím sám, až nebudu streamovat. Kolik nám chybí? No ještě dost, si myslím. Takže to vyexpím, až nebudu streamovat, aby to bylo rychlejší, aby jsme si hnuli trošku z místa. Tak když tak napište, co byste chtěli teď za tank. Zahrát, zahrát, zahrát. Sleduješ přes tablet, jo? OK, Rami. VKčko. Tak jo, a VKčko jsme ještě dneska nedali, takže zkusíme VKčko, Krištof píše Štuga.
Krištofe, ten Štuk není nic moc, jo. Jo, a potom to vlastně toho Švéda. Tak jo, dáme teď teda. Dáme A20, nemám ramy. Arty a švédský. Takže teď dáme Artinku. Krištofe, nepiš Štuk Štuk. To není, není to, není to to. Ale my dáme tedy Veko. A co ještě, no. Už taky budu muset jít, takže to je předposlední bitva, teď jde o to, jestli, jestli dáme toho Švéda. Toho Švéda nebo ne, a já jsem to prostě Ríšovi slíboval. Slíboval, takže dáme teď potom Švéda a už budeme končit, jo lidi, doufám, že se nezlobíte. Doufám, že se nezlobíte. Teď dáme Veko. Další tanky můžeme dát třeba zítra, pokud budu streamovat, teď fakt nevím, jestli budeme psát další testy. Tady jde o to, hlavně o tu školu, protože je to zásadní věc někdy. Nebo prostě takhle. Já chodím na Gimple, takže se tam jako dost písem, jak se píše, víš co, a víte co, a je tu tu. Dáme jedničku, dáme, musíme dát jedničku, já jsem to sliboval. Já jsem tady na to Ryša čeká, takže. Takže to, dohrajeme tohle bitvu, potom dáme jedničku, potom budu muset jít už jít. Tak tady doufám, nějak jako nechci chcípnout úplně. Tak já úplně nevím, kam teď je, jako je. Moischen, Tiger 2, pojď mi pomoct možná, kámo, tady asi, a ne, tohle to nechci. Pojď mi pomoct, Tigře. Pojď takhle sem. To je 30 na, holy shit, další tohle ty hnusy, ale oni mají dvě artiny, bože ne. No a potom mají tady ten broken tank, dobrý, to mysnul. Už nestíhám asi, ne. Nestíhám. Jo, ok, žádný lagy. Tak, to jsem jedině rád, jako, díky moc. Dobře, no. Dneska jako internet taky, dejme tomu poslouchá, dejme to, tak jako, když se vám to neseká, tak jsem rád za tohleto. Tak, pěkně, Moischen, pěkně, pěkně. Já mu taky chci dát jednu ranku, no tak, pěk 490, lol. Pěkný damage, pěkný damage. Baví vás to, lidi, tenhle stream? Baví vás to, napište. Oho. Stejně mi dáš prostě za 308, jako, to je taky hrozný tank, oho. Feč, osmičková artina za 30. Nechtěl bych, kámo, nechtěl bych. Věř tomu, že ne. Perzítka stříhačka. To by myslím si ani nemusela, ale dobře, jak co. Tak, nabijím na oha, nabijeme goldíky, já se tady nebudu tady s tím štvát půl hodiny, než to zabijem. No a teď už se jí to povedlo trochu. Bože, mě tady tak umlátí těma hečkama prostě ty, ty tanky. Fakt že jo, ty hečka jsou totální rakovina pro tyhle ty věci. Jasně baví, díky, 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 díky. A moje schenovi pomůžeme. Ty, on ho zapálí, vidíte to jo, to je taková, taková kravina, to oho. Teď se povednul roll, díky bohu. Moc dlouho asi žít nebudem, ale tyjo, Type 5 heavy ještě, nebo Type 4 heavy, to je jedno už. To je zač, to prostě děs. No tak, no tak, no tak, no tak, no tak, sekundu. Jo, nazdar, pozdravuji v garáži a já doufám, že mě to nezabije nějaká tahle ta věc ještě, ta artina, to mě půjde. O, já jsem minul artinu, vidíte to? 700 jsem odrazil. S CHčkem, takže se to nepočítá, ale holy shit, se musím tady někam schovat asi. Rychle zadum, než má zase nabito hnusák. Ty vole, ty mě zabije škorpík, ne? Nezabije, protože se to netrefí. What? Ta kartinka mě nakonec bá zabije. Ježíšmarja. No nic. Tak jo lidičky, poslední bitva za švédské jedničkové věc. Ne, nechci samozřejmě tady nějak disovat Švédy, to vůbec. Já to nemám, já to zase budu se koupit, takže to já nevím, co mám prodat, sakra. Co mám prodat? Třeba toto. Propustíme tě, s bohem, kámo. Prodávám trojku a kupu
místo toho jedničku, co dělám se svým životem. Tak, střevíko, 50% posádku, rychle to vybavíme a jedeme na kruci. O, vítězství s VKáčkem. S VKáčkem se mi daří naštěstí, nebo dejme tomu, dá se tomu tak říkat. Kde to je, kde to mám? Jo, to, on to není ani vidět. Tomorrow, čau, vítám tě na streamu, bohužel. Přišel jsi pozdě, nebo já už budu muset jít. Takže poslední bitvu dáváme za jedničkovou věc švédskou. To bych to mohl dát do topu asi, co? Taky pravda. Tak, zhůr, munice, sakra. Ještě, že vám to takhle, když tak píše tu munici, jo? Dřív vám to nepsal tu munici a taky právě se stalo, že jsem několikrát šel do boje bez nábojů, no, taky to jde. Tak, rychle, hoďte nám tu bitvu a my jdeme na poslední bitvu. Já jsem tu jedničku ani vůbec neskoušel, takže vůbec nevím. Nevím, co to umí. Jsem na to trošku zvědavej, ale... Jednička, tyjo, tak nám to ani nakonec nenajde, jo, najde. Tak si jen trošku zastřílet, jo, proti jedničkám jsem dlouho nebyl. Ty jedničky se chovají hrozně moc špatně, no, prostě to je... To je takový jakože, koukněte na to, jak to vypadá, jo. Takový traktůrek malej, no. Prostě... Švédi úplně nevím, jestli jsou nějaký extra velký inženýři. Jestli tohle to někde jezdilo, tak potěž pán Bůh. Rami mě 17 a jmenu se Vojta. Mě 17, Vojtěch 17 let. Tak jedem, zhůru. To nabíjí 9 sekund, lo, tak doufám, že aspoň něco to dělá. Poškození 12. To se mi stalo s oni, ale i tak to byly 2 kily. Mamute, půjdeš na vysokou nebo normálně už práce? Budu muset asi na vysokou, no, jako do práce. Ono, když máte gimpl, tak asi moc jako toho neuděláte, protože jako maturitu, že jo, mají skoro všichni, nebo ne všichni, no, ale prostě maturita už není prostě to, že budete mít nějakou dobrou práci, takže jako s gimplem se většinou počítá, že půjdete na výšku, no. A já vůbec nevím, co mám ještě dělat a vůbec netuším, jako co bych chtěl dělat do budoucna ještě, jako, takže fakt nevím, no. Fakt jako ještě to ve hvězdách a vůbec netuším. Ale pojedem dopředu, kašlem na to. Je to hrozně pomalý, ale tenhle tank. Já si myslím, že aspoň tu rychlost tu budu mít. Ale nakonec ani ta rychlost není. Ak, pojď trakturku, jeď. Pojď, já ty potřebuji rychle pomoc spojencům, nebo počkat, vod. Tady naštěstí doufám, že ty hráči jsou takový méně zkušený, tak jsme trošku mohli překvapit, co je na to. Co tady zalezli v těch komorách, to je docela hezký. O, to je zabijácký docela, to je ten kulomet, ale. Ale traktor, ale se mi to se mnou taky nepáře moc, jo. Vůbec neví to, to střevíčko. Nazdar, no tak zpátečka vlastně, tyjo. Ježiš, to jsou to chudáci, já se tak nemám rád ty jedničky, tyjo. No, že tak vlastně oni vůbec nevědí, co se děje, víte co, no. Krištof je fakt dobrý videa. Krištof je velmi kvalitní youtuber a streamer a já, opravdu, ty kráso. No tak. Ta doba zaměření je teda šílená, ale na tohle tanku. Fakt, že jo. No. Z toho Renaultíka, to má docela pancíř na jedničku asi, co? Tak pojď! MS jedničku, nic ty jo, nic to neprobije, nic to neudělá. No nic, tak je, no nic. Jedem na tu jedničku, myslím, doufám, že je avkovat, jo. Free damage, jak se říká. Zaměřuj. No tak, pic. Jedna rána, dvě rány, poslední. Schoří, s bohem ta jedničko avková. Kde jsou ještě poslední šmejdi? Malí šmejdíci. Ale není to zase tak špatný, no. Tady jediná nevýhoda tohohle tanku, no jediná.
těch nevýhod je asi tady hromada, ale jedna z nevýhod tohohle tanku je prostě ten doměr. Sami vidíte, než to dělo zaměříte, byste si mohli dojít udělat čaj a ještě si dojít na záchod, než to dělo zaměří. No tak, to je hrozně pomalý. No, nebudu tady disovat jedničky. No, dobrý. Přebijem si. Čas máme nějaký ještě, takže... Dostřebu, doufám, tady... Ježíš, kam... Já jsem hňup, sakra. Už jsem tam jezdil. No nic, díky moc, lidičky, já budu muset končit. Takže díky moc, že jste tady se mnou zůstali, díky moc, že jste koukali na tento streamek. A... užívejte zbytek dne a zase někdy příště bychom se mohli zase takhle sejít a zase zahrát ty tančí. Takže díky moc.